My jsme se rozhodli v městě Karvina, že si pořídíme mobilní služebnu, a protože vlastně žádnou nemáme, tu mobilní služebnu, tak potřebujeme vědět nejenom, jak to auto vypadá, ale jaké jsou zkušenosti s tím autem. No tak jsme pochopitelně hledali, no a vlastně jsme se vydali stejnou cestou, jako vaši kolegové před náma, že jsme objeli republiku, objíždíme a pokoušíme se sbírat zkušenosti městských policií s těma mobilníma služebnama. Byli jsme i v jiných městech a Hradec Králové, to byla pouze zhoda náhod, protože my jsme už hledali ty mobilní služebny na internetu a našli jsme vzhledově přesně mobilní služebnu, jak my si představujeme. Já jsem požádal paní náměstkyni primátora, zda by nás kontaktovala s městskou policií, to se povedlo, no a ty priority, které městská policie zadala při tvorbě té mobilní služebny, tak jsou naprosto shodné s našima. Čili proto jsme rádi přijeli a jsme rádi, že jste nás tady přivítali a splnilo to naše očekávání. První dojmy z toho auta jsou velmi dobré, protože to je přesně to, co my jsme chtěli. Naše hlavní priorita auta byla, aby to byla skutečně mobilní služebna, aby to nebylo jenom auto na popojíždění, a tady vidíme, že je to mobilní služebna plus technické zázemí je prostě to, co si představujeme.